Nadační fond Neuron vytváří určitou platformu, na které se snažíme propojovat špičkové osobnosti ze světa vědy a biznesu. A patří mezi ně vlastně lidé, kteří jsou v něčem mimořádní. Mám velkou radost, že jsme zrovna dnes mohli uspořádat další z Neuron Clubů na téma společenská smlouva a že jsme mohli přizvat toho nejpovolanějšího k tomuto tématu, a to pana prezidenta Petra Pavla. Zazněly zde opravdu velmi zajímavé myšlenky a bylo důležité se podívat na toto velmi důležité téma z různých úhlů pohledu. Existuje jistě něco jako společenská smlouva, která ale je založena především na důvěře občanů, že stát, který si zřídili, bude pro ně přínosem a bude naplňovat to, co od něho očekávají. Společenská smlouva je záležitostí hodnot, je záležitostí etiky, je záležitostí toho, jak lidi v jednom státě, v jedné společnosti nebo v jedné civilizaci vycházejí. Kromě důvěry vzdělání, tak právě i výchova k hodnotám jsou jedním ze základů, které potom tu smlouvu udržují při životě. Přičemž to, co v posledních dekádách pozorujeme nejenom v České republice, ale ve světě, je určité nepochopení toho, proč vlastně spolu jsme, nakolik si rozumíme, nakolik se vzájemně vidíme. A úlohou vědy podle mého soudu je přemosťování těch rozdílů a zahlazování příkopů, abychom jeden druhému rozuměli, abychom se chápali jako součást nějakého většího společenství. Ten konsenzus vydrží tak dlouho, dokud je pro dostatečné množství přesvědčivý. A liberální demokracie, ona pro lidi není hodnotou sama o sobě. Jo, že ona je pro ně hodnotná za předpokladu, že tedy lidé vidí, že má smysl respektovat, že jim něco přináší. Potřebujeme neustále taková naše malá nagana. A my těch nagan tady máme spoustu. A zrovna třeba mezi vámi jsou příklady, které by takovým nagánem mohly být, jenom o nich moc nemluvíme.